letošním roce slavíme vlastně jubilejní výročí Prague Fota. Je to přehlídka nejen české, slovenské fotografie, ale máme i spoustu hostů ze zahraničí. Veliký důraz klademe především na mladé autory. To znamená, že tady vlastně uvádíme velké kolekce přibližně 6-7 odborných škol z celé České republiky a právě jako hosta i z Bratislavy. Dále se zúčastňují samotní autoři, případně spolky nebo galerie, které se zaobírají fotografií. Tak v podstatě tím, že už máme za sebou 10letou zkušenost, tak pro nás je nejdůležitější pořád vlastně propagovat českou fotografii, nejen tu klasickou, ale u nás převažuje současná fotografie, jak ta nejmladší, tak i střední generace nebo starší generace. A je vlastně cílem celého Prague Fota každoročně připravit nejen pro Pražany a turisty, ale i vlastně pro zahraničí, protože máme spoustu kolegů, partnerů v zahraničí, takový průřez tvorbou, to, co se dneska odehrává na české scéně. Institut tvůrčí fotografie ještě nikdy nechyběl na Prague Foto. Je to 10. ročník, už jsme se 10krát tady prezentovali. Je to pro nás taková příležitost vlastně představit práce studentů z Opavy přímo v centru Prahy. Dříve ty Prague Fota probíhaly třeba v Mánesu, což je jedna z největších výstavních síní v Praze, nebo potom v DOXu, v Centru současného umění, teď už několik let v Kafkově domě. A je to i příležitost, jak vlastně skonfrontovat práce našich studentů s pracemi z jiných škol. Pravidelně se tady účastní třeba univerzity v Ústí nad Labem nebo univerzita v Plzni, dřív třeba FAMU a podobně. Takže je to i příležitost vlastně i pro návštěvníky porovnat různé typy škol. A my to využíváme, že vždycky představujeme práce z posledního roku a nejenom formou vlastně fotografií na zdi, ale máme tady vždycky i nové projekce a prodáváme katalogy, knížky. Letos jsme tady měli přímo v rámci otevření Prague Fota křest řady nových knížek, jak našich studentů, tak našich pedagogů. Myslím, že Prague Foto je taky vlastně příležitost pro ty lidi, kteří uvažují o studiu na ITFu, se podívat, jak vlastně vypadají práce. Vystavujeme tady fotografie, bakalářské práce, diplomky, takže udělají si takový obraz, jak vlastně naše škola je univerzální, jak spojuje vlastně různé typy fotografie, ale i teorie a historii fotografie. A mají tady možnost taky získat třeba informace, vždycky tady máme službu nějakých pedagogů a studentů, mají možnost vidět katalogy, DVDčka a podobně, takže pro každého, kdo jenom trošku uvažuje o studiu na ITF, tak Prague Foto je dobrá příležitost. Jsem studentka 3. ročníku Institutu tvůrčí fotografie a tento soubor Černé slzy v dáce jsem dělala se svým partnerem Filipem Jandurkem, který rovněž absolvoval institut. Takže je to soubor z Dhaky, z hlavního města Bangladéže a je to příběh vlastně několika lidí, kteří žijí v takové komunitě uprostřed města a mají společné to, že pochází vlastně z vesnice, kde se jim zaplavuje půda vlivem přírodních živlů, ať už to jsou cyklony, nebo to, že se to zasoluje, protože se zvedá hladina moře a vlastně se ta půda postupně bortí do těch řek. A oni vlastně jsou nuceni teda opustit tu svoji vesnici a přijít do toho přelidněného velkoměsta, které není schopné ty tisíce lidí pojímat denně a nemá tam vlastně žádnou infrastrukturu, nemá místo, kde by ty lidi mohli bydlet, pracovat. A oni pak v primitivních podmínkách nacházejí práci tady v těch továrničkách. Tohle je zrovna jedna na výrobu alumínia, kde se vlastně taví plechovky a primitivním způsobem se z toho vyrábí takový aluminiový cihly, který se pak přeprodávají dál. Ty lidi vlastně pracují za nějakých jako, nevím, 5 euro na den a v těchto těch šílených podmínkách zároveň žijou, vychovávají děti, v té znečištěné vodě se koupou, vaří z toho a jediný jejich sen je, že si vydělají nějaké peníze a koupí si nějaké nové políčko a případně třeba nějak krávu a vrátí se na tu vesnici, odkud pocházejí, té přírody.
Vystavuju na Prague Photo dva soubory. Jeden se jmenuje Night Shooting. Jedná se o soubor nearanžovaných fotografií. Je to projekt mne a mého manžela, kdy v průběhu dvou měsíců jsme pomocí instalovaného stativu a fotoaparátu a pomocí časovače snímali třeba od 8 hodin večer do 8 hodin ráno, třeba každých 10 minut polohu našeho spánku. Potom zde vystavuji soubor nesouvislosti, ten navazuje na soubor Uvnitř sebe poznávám sebe, to jsou ty fotografie tady za mnou. Je to tak soubor, kde se snažím opět ve vzpomínkách ukázat člověkovi prožité emoce, fyzické stopy, co zůstanou po různých vztazích s lidmi.